Studium informatiky jsem si vybral už ve třeťáku na střední škole, protože informatika mě vždycky zajímala. Na této fakultě mě nejvíce zaujalo její spojení se zdravotnictvím. No, a to nakonec rozhodlo. Baví mě projektový systém studia a oceňuji přístup pedagogů ke studentům. Nyní píšu bakalářskou práci o kyberbezpečnosti a útocích, které využívají umělou inteligenci. Tohle téma jsem si vybral, protože jde o aktuální hrozby současnosti, které se neustále vyvíjejí. Umělá inteligence už je někdy skoro k nerozeznání od skutečného člověka. Velké nebezpečí vidím i v útocích právě do nemocničního systému. Chci se tímto tématem zabývat, protože zde vidím velký potenciál ke zkoumání. Po skončení studia bych se dál chtěl věnovat informatice, především programování zdravotnických aplikací, nejlépe jako týmový manažer. Myslím si, že studium na FBMI je prostě dobrá volba.